Open začíná, Zdeněk Míka vám přeje co nejlepší snookerový zážitek. John Higgins rozstřeluje do úvodního z možných 7 frameů. Další zápas úvodního kola tohoto turnaje. Chtěl by dál bojovat, chtěl by vyhrávat a potom by se mohla ukázat ta jeho síla, pokud ne. Stojí za zmínku, že oba dva hráči se poprvé potkali právě na tomto. Už 2 roky po Johnu Higginsovi, tehdy byl druhým rokem na okruhu. Vstoupil do náběhu. Skvěle. Nine. Červená přepadla, bylo vidět. Ale tohle je prostě hra. Rád bych se mýlil, ale odhaduji, že to sebevědomí Johna nebude úplně nej. Že tento náběh končí. Proto tam nechával tuhle příležitost pro Johna. Další šance pro Grahama Dotta. John Higgins se ujme vedení v tomto zápase. Několik střídání u stolu už mohl být. 53. Žlutou. 60.
Kdo to rozstřeluje? Mistrk přichází právě teď. Náročný strk, ale červená míří do středové kapsy výborně. Ani tahle červená nenašla cestu. Foul and a miss.
Tak to se podívejme. Bílá zůstane na stole. John se snažil tu červenou olizovat. Nebylo to jednoduché, to je jasné. To skoro vypadalo, jak kdyby Graham to schválně zahrával. Tak to tahle dlouhá červená už si volá po potopení, ale zůstane na stole. John Higgins zatím zahrál 3 padesátky v těch dvou framech, které jsme viděli. Zvláštní, že rozhodčí už v náběhu, ale další body snad na sebe nenechají dlouho čekat. To zahrával do jistoty. No. Hrajem do to tempo. Jak... podlahu. Vždycky jsem měl za to, že Graham Dott má raději ty další zápasy. Třikrát byl ve finále mistrovství světa. Dvakrát byl ve finále. Růžová je v kapse. By potom nechával, když tak červenou nabídnutou, minimálně tu ukrátkou mantinelu.
Zase u kapsy, ale je to hodně těžké. Graham nechtěl riskovat. No, tak ono tam bylo vidět pasu. Je to sprint na 4 vítězné. A Johnny Potter. Vince potřebuje žlutou zelenou hnědou. 13, 16. V kapse měl možná i trošku smůlu v tom, 13. že John Higgins čínský snooker, který čeká na Grahama Dutta v úvodu čtvrtého frameu. Tady je otázka, zda tam byla nějaká potenciální kombinace. Open. Johna Higginse. Včetně vysokého vítězství 13-2 ve druhém kole v roce 2002. Dva roky později. Krásné potopení. Poměrně slabou jistotu. A potápět jenom ve třetím frameu. One green ball. Five. Thirteen. 21. 29. Ta druhá červená zleva je hratelná. Výtečně. 45. Černá do jistoty. Thank you.
pěkné potopení. Green. John neměl úplně kontrolu nad tím, kde červená skončí. Další bodovaná návštěva Grahama začíná. One. Dátka body nepřinese. Eight. Že ta červená zcela vpravo se nedá potápět. Že to by muselo být přesné. Tohle je průšvih ke stolu a tohle je šance, jak rozhodnout zápas. One. Modrá je v kapsa, další červená, 1,50 na stole. 44 body rozdíl, potvrdit. V 57%, možná to ještě malinko povyleze. Tohle výborná bilance. A pasu. John Higgins hrál skvěle a... Sam. Zápas je u konce.